Dobrý den, moje jméno je Mafoš, aka Mafian, a já vás vítám u svého dalšího videa. Tentokrát to je z Let's Play na hru For Honor. Máte čas do zítřka, než to bude zase za prachy. Teď to mám free prostě, že Ubisoft to dal za free, klasika. Když tak si mě můžete přidat, můžeme zapařit společně klidně proti sobě, nebo spolu. A můj nick, jak ve For Honor, tak i na Uplay, je Mafos, jak to tam vidíte, Mafos, kurva, jo? Mafos, dělejte si z toho první, mi to jedno, 92CZ. A ne, nejdeme hrát příběh, protože vím, že je to sračka, jdeme hrát hru více hráčů. A zpracovává se server, výsledky bitvy. Tak to jsem zvědavej. Kurva, vikingové zase vedou. Další bitva, jo. Tomu říkám převrat, teď jsme na úplných hovnech. Začneme potičkou. A vyzkoušíme si všechny funkce, co tady jsou. Protože hádám, že nějací ještě nehrajou to For Honor a chtějí vědět, jaká libovka to je. Pro mě je to teda libovka, nevím jak pro vás. Tak máme tu tyhle ty postavy, nehodlám si nějaký balíčky kupovat. Máme tu, takže se jmenuje strážce, nebo strážkyni, nájezdníka, Kenseje. A já jsem za samuraje, takže tyhle si jsem dostal zdarma, takže cool. Takže je tu třeba Orochi, což je asi moje nejoblíbenější postava, jak vidíte, hezky, krásně to, ale nemám ho najmutýho, což je pěkně skurvisinovský. A my začneme bojovat s Orochim. Okej. Okay. Jo, s kým to hrajem, s kým mám tu čest. Vidíme, že má ochránce. Takže ochránce versus Orochi, zajímavý boj. Nehrál jsem betu a nejsem nějak jakože brutální jakože hráč tohodle, protože já to ještě ani pořádně hrát nezvládám. Shit. Oh. A pojď, no pojď. A pojď. Jo, máme ho. Tak. Victory. Takže vyhráli jsme první kolo. A ono to je těžký, než se zdá. Než se může zdát, ty vole. A to se divte, že fakt je. Musíte se soustředit na to kolečko, co tady máte. Musíte ho zaměřovat a hlavně musíte dávat bacha, když se nasere, to je taky hrozný. A pojď. Wow. Bacha. Jau, opať, pať. Victory. Wow, máme bychom to zase nedali. Tak, F-kem a G-čkem uděláte tenhle sen emote. A to je nějak všechno z těch bitev, nejsou nějak něčím speciální, než si hledat třeba přátele. Je to hlavně o tom onlineu. Než o tom příběhu, protože ten příběh stojí pěkně za hovno. Wow, ne, prděle, ne. Ježiši. Pojď. No pojď. No pojď, ne. Pojď, no, au. Ježiš. Do piče. Jsme v hajzlu, hoši. Kurva!
Co? Prosím? Na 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 na. Fuck! And you fail! Je to celkem zábavná hra, když vám u toho rupnou nervy, ano. Rá, sakáča! Ha. Ne, no piče. Ho, pojď! Ne, do piče, ne. Hej, já to ale... A je to. Tak jo. První kolo jsme vyhráli. Takže... Kolo. Jsou tu, je tu 5 kol. A když získáte 3 kola, tak se prostě vyhráli. Klasika. 3 kola. Když tak, jo. Takže co máme za odměnu? Takže máme pro Orochiho nějakou zbroj. Tady dostáváte věci a moc tedy nedostáváte jakože velký prachy. Spíš nějak rovných těch 26, nějak tak bych řekl. A to je nějak asi tak všechno. Dáme si najít nové protivníky. On chtěl odvetu, samozřejmě můžete odmítnout, nebo si s ním zase dát zápas. S tím samým. Proč se jmenuje Matika? Fucking hell. Nebo Matt, nevím. Teď můžeme třeba vyzkoušet tu, toho strážce. No ty vole. Já se strážcem vůbec nemůžu bojovat, jakože chápete, protože jak vidíte, tak jsem s ním moc nebojoval, spíš jsem leveloval toho Orochiho, protože Orochi je prostě ten, který, se kterým se mi hraje hrozně dobře. A tady mám akorát 5. level na ochránkyni, nebo ochránci, to je fuk. Takže já jenom, že bude OP jak svině. Jsme někde v Japonsku. Oh damn, bude srandy kopec. Tady trošku FPSka. Oh. Proč se tu kurva, my to čerpáváme. A pojď. Musíme se teď, musíme hlídat tu staminu, protože to je asi to nejvíc, co teď potřebujeme všichni. A pojď! No jo, ty vole. On furt dává tu obranu, protože ona, ta obrana je hrozně OP. Když on se unaví a pak můžete do něj hezky sekat, no. Takže většinou se asi na tenhle ten let's play moc mluvit nebudu, jelikož se soustředím. Soustředím se. Co ráč? Round 2. Tak jo. Byla by velká možnost ho schodit, samozřejmě. No pojď, no. Podělat, ne! Pojď, ne? Pojď, pojď. Wow. Nájezdy. Já nesnažím tyhle nájezdy. Ne. Ty vole. Tak, druhé vítězství. Může se stát, že dostanete remízu, ale to ne, když má třeba jeden úspěch a vy máte rovnou 3, tak nic moc nefunguje. Nic moc to takhle nefunguje tedy. Aram, většina lidí, co to se mnou hraje, tak je hrozně pak nasraná. Potom, když prohrávají. Do prdele.
Wow. Wow, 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 wow. No ty vole. Do piče. Tak, nedali jsme to, no. Defeat. Defeat. Vytahováček. Zase, že byl pěkně nasranej, no. Round 4. Round 4. You could try. Boy! You need to calm down, boy. Oh! Oh! Oh damn! Oh damn! Oh damn! Nah, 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 nah. Wow! Oh, oh, oh! Tohle neprohrajem, tohle prohrajem. Shit! Nevadí. Zase, že se ti daří, kámo. Jo. Round 5. Round 5. Tohle je poslední kolo. Takže... Tady může vyhrát jenom jeden. Ó, působivé, kámo. Ó. A pojď! A pojď, no! Já to tak doseru, kurva! Haldur, dobrý boj! Díky, brácho. Dobrý boj, 4. Strážce, tak co jsme dostali? Žádná odměna, jo? OK. Tak co tu máme? Dokončené rozkazy. Ty píčo! Nice! Takže máme 300, 800 bonus a 500. Dejom, já jsem malšvárny, protože já si šetřím peníze na toho Orochiho, protože Orochi je prostě, jo, to je prostě to, nad čím jste, byste rádi masturbovali. Takže máme třetí boj, po tomhle třetí boji zkusíme dát bitvu. Co mě sere na bitvách, tak je to, že vždycky když hrajete, tak budou na vás třeba, chápete, 3, anebo 4. Za toho jsem vůbec nehrál, protože mě to ani za ní nebaví. Ty vole, jdeme za Kence, jdeme za samuraje, protože já jsem velký fanoušek samurajů a já hrozně zbožňuju prostě japonské věci. Prostě zbožňuju anime, zbožňuju Totok a tady Totok, tamto všechno. O, jdeme proti Vikingovi, zrovna když o něm mluvíme. 18, no tak to jsme v píči všichni. Protože za Kence fakt hrát nedokážu. Proto se vidí to, že mám hrozně malý level na těchhle z těch věcech. Prostě na těchhle z těch bojovnících, no. Jak takhle to musím říct, no. Pardon. Tak tohle bude srandy kopec, jestli zná komba. Protože já neumím vůbec ty speciální, kde se prostě ukáže ta. Ty vole, o. To tu tancujem, ty vole. Tanec daždě. Oh, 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 oh! Pojď, ne? Oh, damn, ne, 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 ne. Tohle na vikingích nesnáším. Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Čo? Oh! Ty pičo, ty pičo! Stop it. Get some help. Jak tě jsi nahrál, kámo? Johnny šo? A pojď ne. Tak Kence se fakt hrát neumím. Jo! Ty, to je poprvé, co jsem dal žít. Konečně poprvé, co jsem někoho zabil s Kencejem. Asi nejvíc zábavný je to, když se s kámošem proti sobě, ten kámoš ty vole je... Bude. Tak pojď za mnou, ne? Já nějak potěším.
Jednička. A tě není nasranej. Hop, no, pojď, pojď. Pojď, ne. Oh. Oh. Ty vole. Oh jo, tohle na vikinzích je hrozněj. Pojď, pojď. Pojď. Ty vole. Oho. Já jsem ho fakt blokil. Ty vole. Pardon, hrozně mi šumí to. Nerozumím ti ani slova, kámo. Poslední hrdina naživu. Round 3, man. Come on. Jdeme na to. Wow. Pojď, pojď, pojď. No, pojď. Počkej, to ne. Jak jsi myslel? Ty vole, skoro, skoro, hoši. Hoši, ještě chvilku. Jo! Ty vole, dneska se mi daří. Ty vole, já nikdy nedal ani jednoho, když nenatáčím. A teď se mi to náhodou daří. Co to kurva je za píčovinu? Round 4. Pojď, ne. Pojď, pojď. Pojď, ne. To je to, když jsou nějací nasraný. Tak pojď, ne. Ty vole, ty vole. No, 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 no. Pojď. Pojď, pojď. Ty vole, ne. Oh, škoda. Ach jo, ty je mouty. Round 5. Round 5. And final battle could begin. Pojď. Pojď, ne, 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 ne. Au. Kret, kriple. Co víte? Op, no, pojď. Naper to do mě, baby. Pojď, ne. Udebo, šibajda. Jsi džoli, čo? A teď ho dokončíme. Aby neříkal, že jsem koko, tak já ho prostě potěším tím, že mu řeknu dobrý. Říkám dobrý boj. Teď se mi nahoru daří. Nechápu, jak se to děje vždycky. Já prostě, když jsem bez kamery, tak prostě se mi to dar, tak prostě mi to jde. A pak prostě... What? Najednou mi to nejde, když nenatáčím. To je divný. To je asi ta podpora od vás. Vy mě tu krmíte podporou. Tak jo? On chce odvetu. No, sorry. Jsou tu i jakože 2v2, takže můžete když tak si zahrát i se mnou, jakože se mnou proti dalším dvou. Do zítřka sice máte čas, ale... No jo, no. Někdo nemá Uplay. A vážně bych si přál s někým, který ho znám třeba si zahrát. Což, a celkem mě to sere. Tak jo, jdeme na bitvu. Máme tu Hold, což je braní vlajek. Pak tu máme nadvláda, 4v4.
ovládání bojiště v režimu nadvláda, dosáhni 1000 bodů a oslab nepřátelský tým. Zabijej nepřátelé a ovládej kontrolní zóny. To je rozdělení na A, B, C a vy musíte na ty jednotlivé body jít. A co mě sere vždycky, tak je to, že vždycky na jedno pole jdou třeba dva. A na to další pole jdou taky dva. A to prostřední pole je jakože OK, OK, tam tomu někdo se bere. Ale sere mě to, že oni se rozdělují pak třeba po třech. Že nějací jdou prostě poctivě, prostě honor, jo? A honor znamená jakože jít prostě třeba jedna v jedna. Chápete? Prostě jít vlastní cestou, nebo jak bych to mohl nazvat. A pak to je deathmatch. A ten jsem ještě nehrál. Ani moc nechce, abych... takže jo, jsme z duelu zpátky a potyček a... Nevím, ty bitvy jsou teď nějaký zabugovaný, nevím. Prostě nikdo se nechtěl připojit. Ani na deathmatch, ani na totok, prostě. No, co říkám, to je hrůza vždycky to největší. Takže si můžeme vyzkoušet potyčka 2v2. Co mě taky sere na tom, tak oni třeba, když začnou prohrávat ten tým, tak prostě hezky prostě půjdou, jo. Hezky prostě půjdou do toho druhého týmu a začnou kosit prostě 2v1 někoho. A to no to mě nejvíc nasere, vole, když prohrajete a je to kvůli tomuhle. To je to nejvíc, co vás může nasrat, vole. Takže jsem s Vikingem. Nice, sorry. Tak jo, ukáž. Já jsem level 17, ty vole. Já jdu proti level 9 a 5, jo. Protože říkám po obou, tak jasně, že zase, když začnou prohrávat, tak je to všechno v píči. Daret Pandaha. Pandaha. Nevím. Tak jdeme na to. Ale musím vám doporučit Orochiho, ochránce a ještě někoho. A to už nevím koho. Tak jo. Pojď kámo, pojď. No pojď si. Bacha. Pojď. Tak jsem myslel, že jsi bojovník, ne? Tak asi ne, co? Debile. Tyvej, kokot. Tak jo. Tak jo, já si počkám, jde. Aha. No ty vole. Tomu říkám Orochi. No pojď si. Nemůžeš furt těžký, mám bráško. Ježíš, bloky. Victory. Fuck! Ztratil se bojovníka. Round two. No ty vole, tak na to nemysli, bráško. Na to nemysli. Na to nemysli, jo. Kolik má staminy, ty vole? No. Kámo, máš ho. Nebo máš ho, teď nevím, kámo. Dělej. Oživíš mě, nebo co? No, ty vole, už jsem myslel, že jí nezajebe, vole. Kokot. Vole, máš volnou ruku, ty kreténe. Ale konečně někdo, kdo šel honor. Ale on tam chtěl zaběhnout. Oh yes. Tak pojď. Oh. Tě by ses naučil bojovat už potom. Tak pojď. Oh. Ne. Já tě dám. Ne. Nepůjde, doufám, po mně. To nenávidím pak. A je to. Kde seš, kámo? O, tady seš.
Nevadí. Dvagng. Nevím, jak se jmenuje, kurva. Round 4. Tak pojď, Orochi. Jsem zvědavý na tebe. Tak se ukaž. Pojď, Orochi. Dobrý pokus. Snaží se. Dobrý pokus. Teď si to vychutnám. Yes! Jsme vyhráli? Victory. Tak jo. Jsme vyhráli. Vyhráli jsme! Huhu! Nice. Tak co je za odměnu? Co máme odměna? Fuj. Myslím, že tam mám nějaký level. Tak co? 30 dokonce, ty vole. Tady z těch bojů nedostáváte skoro vůbec, ale vážně, že vůbec nic. Když se tak vezmeme, sledujte. Tady jsem splnil dvě věci, což je dokončit dva zápasy, nevím proč tam je ta gramatická chyba, ale dobře, v libovolném herním režimu. Dokončit dva zápasy, no prostě. Poprav tři hrdinů v libovolném režimu. A to je asi to nejlehčí, co tu máte. Jinak za tu ocel, když se tak vezmeme, tak tady je třeba, nevím, za celou ocel třeba dostanete 26. A to je hrozný, exotický válečník. Dokončit 12 zápasů libovolného druhu s nepředvojovým hrdinou. Nevím, co je nepředvojový, jakože to hrdina, ale okej, no. Jakože, ne že bych byl nějaký jakože dyslektik nebo dysgrafik, je mi to jedno, jak tomu budete říkat, jestli se mu budete smát nebo něco takového. Ale jakože, what? Prostě tomu nerozumím, je mi to jedno. Tohle to je trošičku hrozně debilní, že třeba vydáte třeba duel, třeba 1v1 a dostanete 29. A tady dostanete 30. Tak jakože, taková píčovina bych řekl a nevím proč. No nic, jdeme na poslední zápas a pak ukončím asi tuhle epizodu, musím vědět jak dlouho natáčím. Tak jo, čekáme na napojení, doufám, že budou hrát Honor, jinak to vypínám. Jestli se někdo napojí, prosím. O, napojili se. Nice. Prostě For Honor bych doporučil jako hru. Jelikož ta hra stojí vážně za, jakože v pohodě. Je to v pohodě hra, kde si zahrajete s přáteli anebo něco takového. Zase, že tam mají vikinga už. No dobře, já si vezmu svého oblíbence Orochi. Protože se za Orochiho hraju asi vždycky. A zase viking! Snad bude konečně umět hrát aspoň tenhle. No proto, 18. O, Shugoki. Shugoki je fat fuck, se kterým je skurvená sranda jak prdel. Třeba když vám zvolí někdo mapu třeba nějakou skurvenou bažinu, tak se to kurva, tak je to kurva vtipný. Musím uznat, že mají pěkný erb ty modrý. Tenhle ten erb si můžete vytvořit sami, svůj vlastní erb. Samozřejmě okolo toho si můžete odemknout. Ale kurva, moje neoblíbená mapa. Ale co jako, tak pojď Shugoki, jsem připravený. No. Tak na to zapomeň. Tohle to byl jeho naběr. Tady mám taktiku na něj, že musíte... Do prdele! On se dokáže vyléčit, když tohle udělá. A to na něm fakt nemám rád. A to fakt na tom Shugokim fakt nesnáším, to je hrůza. No, jo! Do prdele. Hej, tak co to je, ty vole? Řekneš mi, co to bylo? Oh!
Jo! Dali jsme to. Dobrý. A tohle nás těch kreténech nenávidím. Prostě nejdou honor. Nejdou vůbec honor. Prostě nejdou hezky single. Nejdou single player. Pojď, pojď, ukaž se. Ukaž se, strážče. Strážce galaxie, hej. Join the dark side. No prdele, ne! Ne! Ne, on chcípl? Ne, Shugoki, jdi do hajzlu. Tyve, Shugoki, jdi do hajzlu. A čumte na to? A čumte na to? A čumte na to, vole? To je, jak se zapíná ten skurvenej, vole? Jak se zapíná skurvenej voice chat, vole, by mě zajímalo. Noobs, vole! Tyhle Shugoki zastranej. Pojď, vole. Ne! O, ne! Musím od něj dál, protože on do... Co? Jo! Teď ho zmlať! Přesně jak to udělal, ha? Ha, jak se cítíš, kreténe? Yeah. Já samozřejmě hraju za ženskou postavu, ale jak se ho koupím, tak ho dám asi na mužské pohlaví. Já mluvím tak spisovně, skurva. Žádný takový, už žádný podvody nebudou, hajzle. Hajzláti. Hahahaha. Kreténe. No, tak to ne. Tyhle, on se vyčerpá taky, vole. Do prdele. Nevadí. No. To si děláš prdel. To si robíš prdel. Nenávidím tyhle ty cheatry. Ne, počkat, to není to... To není cheater, pardon. Soráč. Konečně někdo šel honor. Shugoki, já tě zabijem. Tak pojď, kreténe. Kreténský parchant. Co to? Au! Kriple. Ne. Opovážíš se! Já půjdu dál? Chvilku, oh, do prdele, to by mohlo. Ne, to by mohlo být debilní. Teď se hlavně soustředit. Dop, jo, první, jo. Prohráváte, hoši. Tak jo, tohle máš za podvod, hajzle. Victory. Jo, my jsme dobrý. Jsme dobří, vole. Jo. Ha, ostří s levelem 2. XPčka jdou nahoru, krásně, jo. 30, no konečně něco dobrého. No, furt lepší, než abych dostával furt v těch normálních potičkách něco. Proč se tomu říká potička? Já kurva nevím, já nejsem Ubisoft. Já nejsem You Don't Play. Ale ne, to už je ohraný. Tak jo, tady máte úpravu, tady jsou hrdinové samotný. A co mě sere, tak je tohlensto. Tyhlensty, které jsou prostě, chápete, zamknutý, že potřebujete Season Pass. Season Pass. A to mě na tom sere, pardon, že tady jich je 6, jak bylo v betě nebo v alfě dokonce. A čumte, stojí to 1000, nějak okolo 59, chápete? Nějak 59 euro je klasický, jakože, chápete, jak bych to řekl, nevím co, už nevím. Tak, nebudeme to řešit.
Tady máte vlastní postavu, prostě na nějakou kliknete, která se vám líbí a hraje se vám za ní dobře, musíte si všechny odzkoušet, když tak. A tady je třeba úprava. Je to zbraň, což mám, nevím co mám nový, jakože na zbraní. Jílec, což je samotný ten. Co nám to přidá? Jo, tady jsou i trošičku to, negativity, což já mám tenhle, což je na level 3. A nebo je tu i tenhle ten, který nám přidá útok, ale obnova zdraví po popravě. To nám to sníží zas. Zůstávalo to na 15% a zase nám to odečte 15%. Ale za to ten držák přidá útok prostě. Nebo já nevím, jestli to mám nazvat držák nebo něco takového. Mám to třeba i ostří, který nám přidá útok nebo něco takového. Já mám ostří, který mi přidalo proniknutí obranou a poškození blokem. Což je docela dobrý, level 3 a tak dále. Ale můžete si změnit i vzhled samotného ostří, což se mi opravdu, ale fakt, že opravdu líbí. Třeba tohle z toho ostří je třeba taky pěkný. Dáme třeba tohle, vidíte, jak se hezky blíští, hlavně tady jsou třeba nějaký ornamenty a tak. Pak se to třeba najde jako třeba tohle z toho ostří nebo tohle z toho ostří. Ale je to jenom kvůli vzhledu tady toto. Ale ani to nikomu pořádně nevadí, co jsem slyšel. Hlavně já si šetřím prachy na Orochiho, který stojí 8000. Můžu si ho najmout. Vy ho jakože nedostanete, musíte si ho najmout. Což tady vidíte, tyhle si jsou najatý, jako vždycky od Alfy. Tady třeba není najatej a není najatej. Najetej. Nalitej. A Orochi je skurveně dost dobrý. Jo, tady svádějí zápasy, plní rozkazy, což dostanete docela dobrý, anebo si kupte. A tady je ten problém. Tady je třeba 500, ty vole, za 129 korun. Ne, to je 5000, sorry. Back to the školka, bitch. A to mi přijde jakože celkem debilní, jako dáte 60 euro za hru, když byla ještě pořádná, jo? Teď je za nějakých, jak už to řekl, asi 19 euro, nevím. Pak to je třeba... Počkat, zdarma, what? No, vidíte, tady, to je hru za tohle všechno. To je všechno tady to, asi to nejhorší, co můžete mít. Já jsem to skončil, jo. Když dáte 60 euro v té době, kdy to bylo ještě dosti populární, byla to nová hra od Ubisoftu, pak jste museli zaplatit za ten season pass, když ještě vyšel, chápete. A pak ještě si můžete dokoupit tamto a to je skurveně předražený. No jo, znáte, no tak Ubisoft je Ubisoft. Proč jdou zase skurvení samurajové dolů, by mě zajímalo. Sezóna. Další bitva. 3 hodiny 10. Jo. Doufám, že ty rozkazy tady ještě budou, ale jak vidíte, denní rozkazy. Bude to trvat ještě 11 hodin 35 minut a 19. Už nějaký 10 sekund. No, prostě, já to řeknu takhle, prostě zaokrouhluju dolů. Jelikož měl stračky, tak jsem řekl, že bude nový, jakože konec, jakože týhle epizody, ale jak si říkám, tak pro vás udělám ještě něco takového, protože hádám, že se najdou nějaký fanoušci a tak dále. Pardon, že jakože zním trošičku hrozně debilně a trošku i nahypovaně, jelikož cítím se debilně, protože můj kámoš je jako totální kretem. Prostě pustí nějaký svoje kretenský bratrance, vole, k telefonu. A udělají třeba na vás prank call. A jelikož já vám řeknu moje pravé jméno, jmenuji se Harry, velký H, to je jasný ty vole, H, R, R, I. Ano, můžete se mi smát, že to je Harry, třeba Harry Potter, je mi to uprdele. Ale jako když vám zavolá někdo, něco vám někdo zavolá prostě z kámošova, teď už to není kámoš, seru na něj. Jeho telefonu, vole, ty jo, pěkná zbroj, kámo. A pak zjistíte, že to je úplnej kokot, vole. Ty pur, ty píde.
taktika, jo. Ty vole. Tak tomu říkám profík. No jo, když se setkáte s profíky, je to všechno v hajzlu. Tak jako, je to těžší no, je to těžká hra. Dobrý boj, díky bráško. Jakože nic to nebylo, ale dobře. 4. Tak já pojď. A jde, a to se mi líbí na nich, že jde Anr. To prdele, tak jeho taxika. Jež zase. Nevadí. No jo, proti profíkům nikdo nic nemá, no. Ale celkem mě udivilo, že to není jako že ty ostatní prostě. Wow. Tak jako, když si vezmete, že sice Orochi můj je na levelu 17, bych řekl, že? O, do prdele! Já vždycky naletím. No prdele, ne! Jo prdele! Ho! Dobrý kámo, dobrý. Tak. Ale jako, když jsou nějaký lehký oponenti, tak nás už to moc jakože přijde lehký, no. Takže jako nějak tak. Jo, dobře. Takže odejdeme na mapu. Mapu světa. Nezájem. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, zadejte like, pokud ne, dislike a jděte se oběsit, je mi to uprdele. A dobře, mějte se a čus! Hovada! Ne, copyright a grill, sádám.